Milé děti, vážené paní učitelky, vážení patroni žáci, vážení trenéři, pane kameramane, fotografe, rád bych vás tady všechny přivítal na dnešním sportovním dopolední na fotbalovém náboru, který se koná pod patronátem Fotbalové asociace České republiky a zároveň pod patronátem fotbalového klubu Letohrad. Jsem rád, že jsme se tady sešli tak hojném počtu. Chtěl bych tady přivítat děti z mateřské školky Taušlova. Jsou tady nějaké? Já vás neslyším. Je tady někdo? Ano! Jo! Tak křičte. Jsou tady děti z mateřské školky U dvora? Jo! Jo! Jsou tady děti z základní školy Komenského? Jo! A jsou tady děti ze základní školy U dvora? Jo! Ještě Orlice. To je U dvora. No dobře, no. A Orlice U dvora? Jo! Paráda. Takže jsem rád, že jste všichni přišli. A rád bych vám řekl pár věcí k tomu, co vás tady dneska čeká. Připravili jsme si tady pro vás 11 disciplín, jsou tady různá stanoviště a bude se tady o vás starat 11 patronů, ať už to jsou vaši spolužáci ze základní školy Komenského, které tady vítám. Děkuji, že jste přišli. A zároveň jsou tady trenéři. Všichni, kteří se o vás budou starat, mají modrá trička, podle toho je jednoduše poznáte. Další, pojď. Čítám. Dobře. Jednou. Já už tam mám. No tak ty jsi šikovná, ale. Ty bys mohla být fotbalista, když se vzniknout jidry. Já si to udělám. Ruce, šup. Parada, a druhý bol je vět. Verte balóny, verte balóny. Paráda, zcela, pojď, zcela. Paráda, za deset bodů. Pane Adamec, jak vás to napadlo, nebo co je to za akci vůbec? To máte poprvé, nebo to děláte každý rok? Děláme to poprvé. Je to akce fotbalové asociace, do které jsme se přihlásili a děláme to, protože máme rádi děti, máme rádi fotbal a chtěli bychom přitáhnout nové děti do našeho klubu. No, díval jsem se, děti samozřejmě se zaujetím, se snažím bojovat na kterých stanovištích, takže očekáváte, že by to mohlo být i nějakým přínosem pro váš oddíl tady v Letohradě?
že by to mohlo přivést zájemce o fotbal. Tak dnešní akce se zúčastnilo skoro 120 dětí a myslím si, že minimálně 10-15 má na to, aby se účastnilo fotbalových aktivit a aby se stali členy fotbalového klubu. Takže já děkuji. Ať se daří. Na shle. Sportovci, doufám, že se vám tady dneska líbilo. Zasportovali jste si? Neslyším. Dobrý, paráda. Tak se přijďte podívat mezi opravdický fotbalisty. Taškák, máte informace. Tak zahrneme třikrát fotbalu. Hurá!